Vážení přátelé, zdraví vás vypravěč Bunny s dalším videem ze světa Star Wars. Konkrétně z wargamingové hry Star Wars Legie. Takže pokud tuhle hru nehrajete, neuvažujete o ní, tak je asi zbytečný pro vás na to koukat. Budu mluvit hodně o číslech. Budu posuzovat nebo porovnávat 4 základní jednotky z každé frakce jednu. Takže jdeme na to. Tak, jak můžete vidět tady přede mnou, tak mám připravený, protože v mém vlastnictví mám pouze rebely a imperium, tak mám kartičky od těch dvou frakcí a separatisty a republiku mám vytištěný, abych mohl mluvit konkrétně. Tak, v poslední době se mě několik lidí ptalo, jaký to je, jak se hraje za kterou frakci a jaký jsou mezi nimi rozdíly a tak dále a tak dále. Tak jsem si řekl, že než abych odpovídal každému zvlášť, takže udělám takovýto video, kde rozeberu třeba tyhle ty hlavní rozdíly. Pak jsem nad tím trochu přemýšlel a říkal jsem si, ono se to dost špatně jako dá říct, tato frakce je taková, protože všechny frakce vlastně mají možnosti volby. Teď už i separatisti a republika dostala různý rozšiřující jednotky. Takže každý velitel se může tu svoji armádu v rámci té své frakce postavit, jak vlastně uzná za vhodný, může si udělat víc silně bojovou nebo víc jako podpůrnou a tak dále, tak dále. Jsou tam různé možnosti. Samozřejmě ty možnosti jsou na základě toho, jaký jsou ty jejich jednotlivé jednotky. Takže spíš než říct, prostě tahle frakce se chová, tahle frakce se chová takhle, tak udělám rozbory jednotlivých jednotek, které v podstatě jsou na takové jakoby podobné úrovni a které vlastně určují ten druh hry, kterou s tím můžete mít. Takže pojďme na tu nejzákladnější jednotku, totiž když si koupíte základní krabici, ve které většinou teda jsou ty dvě frakce, tak tam máte komandéra, máte tam tuhle jednu korovou jednotku, to je tenhle ten trojuhelníček, to znamená, že tyhle jednotky v podstatě budete na začátku nejvíc používat. A pak tam teda máte ještě jednu podpůrnou jednotku, jako je Speederbike u Impéria nebo AT-RT u Republiky, teda u Republiky u Rebelů. Tak. Takže tohle je jedna z nejčastějších jednotek, která se vám prostě v té hře asi ze začátku objeví, než nahradíte nějakým jako jinýma. Tak, jak jsou teda na tom? Co se týče podobnosti, nebo začnu tím, co je nejpodobnější, nejjednodušší. Všechny tyhle ty 4 jednotky mají stejnou rychlost, to znamená, že pohybují se rychlostí 2, dvojkový měřítko, tam není žádný rozdíl. Všechny tyhle ty jednotky mají podobnou kuráž a podobný životy. Jo, máte jeden život pro každého panáčka a jednu kuráž pro každého panáčka, nebo jednu kuráž pro celou jednotku. To znamená, že tahle jednotka, pokud že není v kontaktu s velitelem, tak je velice snadno spanikařitelná. Prostě jsou to fakt takový ty nejjednodušší, nejzákladnější panáčci. Tak a teď přicházíme na takový jako zajímavější rozdíly. Každá ta jednotka má stejný dostřel. 1 až 3. Mají všechny úplně stejný dostřel, takže v tom základu figurujete v dostřelu 3, což je takový asi nejčastější dostřel pro většinu normálních zbraní. Ovšem, mají různé hodnoty útoků. Já se k procentům a takovýmhle věcem pak dostanu. Takže rozdíl je v tom, jakou kostkou házejí. Zatímco imperiálové a separatisti házejí bílou kostkou, což je samozřejmě menší pravděpodobnost, tak republika a ta rebelové a republika házejí černou kostkou. Tam je větší pravděpodobnost k zásahu. Ovšem i tady už je trošičku větší rozdíl, protože jak vidíte, tak rebelové a imperiálové mají takzvaný surge token. To znamená, že to je kostka, která upravuje, nebo znak, který upravuje hodnotu hodu na kostkách, nebo hodnotu těch pravděpodobností. Imperiálové z toho vycházejí nejlíp, co se týče útoku, protože opravují tenhle ten surge na zásah. Jo, v útoku mají imperiálové lehkou výhodu. Ovšem tím, že házejí pouze bílou kostkou, tak to není ta výhoda zas až tak silná. Rebelové to mají do obrany. Ani separatisti, ani republika tohle nemá. Tak, takže to jsou rozdíly ve zbraních, potom se dostanu k nějakým procentům. A pak máme ještě rozdíly v obraně. Ta obrana je pro všechny nebo pro téměř všechny stejná, pouze separatisti se bránit neumějí. Teďka mluvím o close combatu. V close combatu jsou všechny tři frakce, nebo tři frakce stejně silní, to znamená černá na útok, pouze separatisti mají bílou do obrany, bílou do close combatu, mluvím o obraně.
Jo, to znamená, že Imperiálové si tady trošičku polepšili, Stormtroopři budou stejně dobrý v útoku jako Kloni a Rebelové, pokud že budou v close combatu, pokud že střílejí, tak se prostě netrefujou, nebo netrefujou, ale mají nižší pravděpodobnost trefení se. Co se týče obrany, tak Klony a Stormtroopři mají výhodu, protože mají červenou obranou kostku, tady to není vidět, ale je to červená, což jim dává největší šance na obranu, nebo větší. Rebelové a separatisti mají bílou obranou kostku, což je samozřejmě horší výsledek, ovšem rebelové u toho mají ten search token, takže zase rebelové jsou v obraně trošičku lepší než battle droidi. No a ty větší výhody nebo větší rozdíly v těchto jednotkách nastávají v možnostech výbavy, nebo větší možnostech výbavy. Rebelové, Imperiálové a Republika mají 4 možnosti výbavy. Jsou schopni nasadit výbavu, co se týče jakoby nějaký výstroje a granáty. To battle droidi nemají, ovšem zase naproti nim jsou schopni nasadit nějakou komunikační techniku. To znamená, že battle droidy můžete ovládat přes rádio, mají to zabudovaný do hlavičky. Jinak samozřejmě všechny jednotky mají možnost rozšíření o speciální zbraň a o jednu jednotku nebo jednu miniaturu navíc, která zvyšuje jejich počet. Tím se dostáváme k počtu v těch jednotkách. Zatímco Rebelové, Imperiálové a Republika začínají na základním počtu 4 miniatur v jednotce, to znamená, když si tu jednotku zaplatíte těma bodama, které to stojí, tak budete mít 4 miniatury, tak battle droidi jsou 6, nebo jejich 6. To znamená, že ta jednotka je větší. Jo? Předloženo znamená to, že budou házet víc kostkama a že budou mít vlastně dohromady víc životu v té jednotce. Body jsou samozřejmě taky různý. Nejlevnější jsou battle droidi, což při tom jejich počtu, vlastně kdy za 36 bodů dostanete 6 jakoby battle droidů do jednotky, je poměrně krásný. Pak jsou rebelové, kteří stojí za 40 bodů, máte je 4, na těch jsou imperiálové, ti stojí 44 bodů, zase jsou 4, a phase 1 klony za 52 bodů a jsou zase 4. Tak, to je takovýhle jakoby jednoduchý porovnání a teď z toho zkusím vyvodit nějaký závěr. V podstatě battle droidi jedou na to, že jsou levní, spotřební a je jich mnoho. Nemají ani silnou obranu, ani silný útok. Ale tím, že jich je tolik, tak v podstatě při útoku házejí víc kostkama. Zvyšuje se jim pravděpodobnost. Při obraně je jich víc, je těžký je ustřílet. Musíte dát víc zásahu, abyste je sejmuli celý. Takže za levno máte spoustu a spoustu miniatur a spoustu jednotek. Mají schopnosti AI attack, co znamená, že nebo jejich vlastně dovednosti. AI attack znamená, že nemají na sobě order token nebo face up order token, to znamená, že jim neudílíte rozkaz přímo, tak prostě budou střílet po prvním, co se hejbne, nebo po prvním, co vidějí. Jejich první akce v každém kole musí být útok. Vidějí nepřítele, zaútočí a teprve potom budou přemýšlet, jestli třeba nemohli mířit nebo něco takového dělat. Ale mají k tomu Coordinate Droid Trooper, což znamená, že pokud vy označíte tuto jednotku tím rozkazem, jakoby udělíte jim rozkaz, teď budu rozhodovat, co ty budeš dělat, a oni mají v range 1 další takovou jednotku Battle Droida, a to ne velitele, ale kterýhokoliv jiného, kterýhokoliv člena té jednotky, tak oni mu ten rozkaz v podstatě přepošlou. To znamená, my máme rozkaz, ty ho budeš mít taky. Znamená to, že když si postavíte droidy do liney, jednu jednotku vedle druhý a bude mezi nimi maximálně range 1, tak vy udělíte rozkaz pouze jedné té jednotce, ale oni si ho předají a budou ho mít ve skutečnosti všichni. Tím jste schopní ovládat celou svou armádu nebo všechny tyhle ty jednotky, které si tímhle tím způsobem předají ty rozkazy. Máte přesný přehled o tom, kdy která bude aktivovaná. Nejdou do náhodného půlu. Tak, druzí, co jsou takový, tak jsou rebel troopři. Ti v podstatě z toho vycházejí tak jako jsou relativně levní, mají dobrý útok, nemají ho teda nějak boostovaný, ale prostě černá kostka do útoku je relativně dobrá, ovšem mají slabou obranu. To znamená, s touhle jednotkou chcete zaútočit, ale nechcete na sebe nechat střílet. Jakmile je vystavíte střelbě, tak z vlastní zkušenosti velice snadno prostě přijdete o celou jednotku. Ta bílá obraná kostka je celkem nic.
Ovšem mají takovou drobnost, když se na to zaměříte a podpoříte je v té obrané hře, tak mají dovednost nimble, což znamená, vy když jim dáte dodge, který zlepšuje jejich obranu, v případě, že máte dodge a jde do nich v obyčejný zásah, tak oni jedním dodgem můžou jeden ten zásah vykrýt, takže snižujete počet kostek, proti kterým házíte, tudíž snižujete eventuální počet obětí. A když ten dodge utratíte, tak on se jim zase vrátí. Jo? Jeden dodge utracený, jeden dodge dostanou. Takže v podstatě se jsou schopni bránit tím jedním dodgem vícero útokům. Ovšem, říkám, jsou velice snadno k zabití a je potřeba hrát s nima defenzivně, nenechat je moc vystavení. Další, co jsou Stormtroopři, ti v obraně mají červenou kostku, takže ti sami o sobě jsou poměrně schopni ustát hodně. Ovšem, nejsou moc dobří v útoku. Zase, ten útok mají trošičku naboostovaný, protože mají speciální schopnost Precise 1. Je to něco, co musíte aktivně používat, protože Precise 1 se týká aimu. Takže vy, když tíhle jednotce dáte aim, to znamená, že může až dvě kostky přehodit z toho, co se jim nepovede, tak schopnost Precise 1 jim ten aim zvyšuje na 3 kostky. Takže když si vezmete, že tou základní jednotkou, 4 bílejma kostkama hodíte, je vysoce pravděpodobné, že nehodíte nic. Když jim dáte aim, tak můžete dvě kostky přehodit, ale protože to jsou Stormtroopři, tak můžete přehodit 3 kostky. Takže ze 4 možných kostek najednou máte 7 v úzovkách kostek, které můžete házet. Samozřejmě 4 hity jsou maximum. Plus mají search na zásah. To znamená, že když hodíte alespoň search, tak se vám to obrací na zásah, což jim zase zvyšuje pravděpodobnost. K tomu se dostanu. No a poslední jednotka jsou Phase 1 kloni. A ti z toho vycházejí v podstatě nejlépe, co se týče schopností na bojišti. Ovšem jsou zase nejdražší. Takže do své armády těch Phase 1 prostě budete mít míň než Battle Droidů, ale co se týče toho, jak se předvedou na bojišti, tak prostě jsou nejlepší. Mnoho lidí říká, že jsou trošičku OP, Republika, Overpower, že není lehké proti ním hrát. Z vlastní zkušenosti vím, že to je pravda. Snažit se ustřílet silou klony je velice těžký, protože mají červenou obranou kostku, což dává vidět velkou pravděpodobnost, že o ty mínisky nebudou přicházet. Mají černou do útoku, což znamená, že oni jsou schopni rozsévat poměrně velkou zkázu, nebo stejnou jako rebelové. Mají dobrou pravděpodobnost, že zasáhnou. Takže s Phase 1, nebo vůbec s Republikou, se hraje dobře, pokud jste trošičku agresivní, pokud nepostupujete vysloveně takticky přískokem a z krytu do krytu. Phase 1 z vlastní zkušenosti vám dovolí spoustu taktických chyb. Jakmile uděláte taktickou chybu s droidama nebo s rebelama, tak prostě přicházíte o jednotky. Ty Phase 1 jsou schopný to v otevřeném poli relativně hodně ustát, umožňují vám dělat prostě trošičku, jestli si vzpomenete na film Klonové války, tak v podstatě největší problém byl ten, že Jediové jako generálové armád nebyli schopni takticky, neuměli takticky přemýšlet a svoje jednotky prostě posílali otevřeně do boje. Takže Phase 1 prostě jsou schopní jít otevřeně bez krytu, otevřeným terénem a stejně vyhrát. Phase 1. Ty mají samozřejmě taky speciální schopnost, a to je Fire Support, která jim umožňuje ve chvíli, kdy vlastně je Phase 1 skupina útočí na protivníka, tak pokud je v dosahu nějaká další Phase 1, Phase 1 jednotka, která má Phase Support the Token, tak může přidat svoje zbraně do tohohle útoku. Tím, proč, co to je na tom zajímavého, v podstatě můžete způsobit to, že aktivujete jednu jednotku, ale střílej dvě jednotky, jo, v té aktivaci. Ta druhá jednotka samozřejmě si taky otočí ten Phase Supporter token, takže už je aktivovat nebudete. Ale představte si to tak, že máte jednu ohroženou jednotku, někde tadyhle je prostě protivník, který vás teď v tuhle chvíli ohrožuje a vy se ho potřebujete zbavit. Buď to po něm budete střílet jenom jednou jednotkou a budete mít teda menší pravděpodobnost, že způsobíte nějaký velký škody, anebo po něm budete střílet dvěma jednotkama v jedné aktivaci. A může se vám stát, že tu protivníkovou jednotku totálně zlikvidujete. Jo, takže funguje to
funguje to právě v tu chvíli, kdy potřebujete se vysekat z trablů, nebo prostě kdy tak to můžete použít. Tak a teďka se dostaneme trošičku k číslům. Neděste se toho, mám tam spoustu poznámek a tak. Nejdřív, jak je to, já mám radši procenta. Existuje tabulka, která vám vlastně definuje takzvaný net hity. Net hit znamená, že máte asi 50% šanci, nebo prostě je to jakoby statisticky, z toho vychází tohleto. Může to být víc, může to být míň, ale prostě uprostřed někde statistiky je tadyhle číslíčko. A ten net hit vám říká, kolik, když ta jednotka je základní, dá těch zásahů. Jo? Takže vidíte, rebel troopři, obyčejný prostě 4 panáčci, když hodí se 4 černýma kostkama, tak z toho výjdou pravděpodobně s asi 50% pravděpodobností dva zásahy. Jo? A žádná celá 5 impactů. Když si to přepočítáte na ty body, tak to máte vlastně za 40 bodů, máte těch hitů 0,05. Což je prostě strašně málo, ale ono je to přepočítané na bod. Tohle je jenom proto, abyste mohli porovnat. Tato tabulka je spíš proto, abyste mohli porovnat, která jednotka je lepší za body, prostě která jednotka je výhodnější, účinnější za ty který body. Je to spíš tak jako pro vývojáře, nevím, prostě tohle ta tabulka, s tou se mě špatně pracuje, jasně, můžete si prostě porovnat a říct, OK, statisticky jsou ATRTF s flamethrowerem, jo, vidíte, tak to je statisticky nejlepší, ale je to flamethrower, takže zase prostě musíte s tím trošičku jinak hrát a tak dále. Jo, takže můžete prostě porovnat jednotky a podle toho, posoudit si podle toho ty jednotky a podle toho si poskládat tu armádu. Já mám trošičku radši procenta, ty procenta jsou samozřejmě zákeřní sami o sobě, ale dá se s nimi pracovat. Takže jsem si tady vytvořil procenta zásahu. Teďka, když máte tu jednotku 4 panáčků, že jo, tak házíte 4 kostkama a snažíte se hodit co nejlepší zásah. No, u Stormtrooperů je to děsný, protože mají bílou obranou nebo bílou útočnou kostku, ale mají ten search token na zásah. Takže když chcete se Stormtrooperama hodit alespoň jeden zásah, tak máte 85% pravděpodobnost. Když potřebujete dva zásahy, tak je to 48, tři zásahy 15% a čtyři zásahy jsou méně než 2%. Takže když u Stormtrooperu budete potřebovat hodit všechny čtyři zásahy, tak je méně než 2% šance, že to dáte. Pokud jim dáte aim, tak je to samozřejmě o trošičku lepší. Při aimu už máte tu šanci 14%, že hodíte všechny čtyři. Ale vidíte, že ty prostě procenta jsou relativně šílený. Mnohem horší procenta mají battle droidi. Přesunu se rovnou k ním. Jenomže battle droidi, my vlastně počítáme s tím, že kdyby byly čtyři, dám to trošičku tak, že kdyby byly čtyři, tak ty procenta jsou takovýhle. To znamená, když potřebujete alespoň jeden zásah, tak budete mít 66% na, jo, a tak dále. Vzhledem k tomu, že jich je 6, tak začínáte vejš. Jo, takže když s battle droidama potřebujete alespoň jeden zásah, tak je to 98%. Když potřebujete dva zásahy, tak je to 89 a tak dále. A zase 6 zásahů, ty všechny, pod 11. Ale podívejte, jo, 4 zásahy, to už je 34%. A zase s aimem se to trošičku zvyšuje. U nich je to trošku menší, protože nemají žádný search. Ale vidíte, že ty procenta jsou v podstatě relativně srovnatelný, možná co se týče těch 4 zásahů i trošičku lepší než u Stormtrooperů. No vlastně začínají vejš na tom jeden zásahu. Prostě battle droidi budou střílet líp než Stormtrooperi, i když Stormtrooperi mají ten jeden search na zásah, nebo ten mají ten search na zásah. No a rebelové a phase jedničky jsou na tom vlastně úplně stejně. A když potřebujete alespoň jeden zásah, tak je to 94% na 2,60, blablabla. Na 4 zásahy je to 6%. Jo, vidíte, že prostě ty procenta pak klesají, ale ty dva zásahy je větší pravděpodobnost, že dáte ty dva zásahy. Jo. 69% oproti 48%. Rozdíl tam je. S aimem samozřejmě zase se to navyšuje, ale vzhledem k tomu, že ani jedni nemají search na zásah, nebo nemají precise, tak ten aim zase není až tak výrazný. Tak a teďka obrana. V obranu mají stejnou Stormtroopři a Fejsky, ty mají prostě 50% šanci.
Červená obraná kostka má 50% šanci, že vás zachrání proti zásahu. Rebelové mají oproti Battle Droidům lepší obranu, protože mají ten search na obraný kostce. Jim to dává 33% šanci, že se zachrání, když to Battle Droidům to dává pouze 17% šanci. Jakmile Battle Droidy necháte vystavený palbě, tak prostě budou padat jak švestky. Co hit, to v podstatě téměř zásah, je tam 17% šance na záchranu. Takže jsem si to přepočítal na pravděpodobnost úspěchu. Tohleto procento je vlastně za kolik bodů máte jakou pravděpodobnost, že zasáhnete s jednou kostkou. Jo, samozřejmě s více kostkama, když chcete víc zásahů, se to komplikuje, ale pro jednoduchost. Takže v podstatě nejlevnější za 6 bodů máte 37% pravděpodobnost zásahu u B1 Battle Droidu. Jo, těch 37% není mnoho, ale je to jenom za 6 bodů. U Rebelů máte za 10 bodů 62% šanci, že zasáhnete. Jeden Rebel, 10-bodový panáček, má 62% šanci, že zasáhne. Hezký. Imperiálové to mají horší. Za 11 bodů je 37%, že zasáhnete. No a nejlepší to mají, nebo nejlepší, no stejně dobrý jako Rebelové, ale za trošičku dražší body, jsou klony za 13 bodů 62% šance, že ten jeden panáček zasáhne. Jo, je to kombinace prostě mnoha a mnoha faktorů. Za 13 bodů máte 50% šanci na záchranu a 62% šanci na to, že uspějete. Prostě face jedničky z toho vycházejí, jsou drahý, ale jsou nejlepší. Na druhou stranu jsou nejlevnější, ale jsou nejhorší. Jsou nejlevnější a jsou nejhorší, ale je jich mnoho. Ta jejich množství to zase trošičku vylepšuje. Tak. Doufám, že jsem vám nezamotal hlavy víc, než jsem vám vysvětlil, jaký jsou mezi tím rozdíly, nebo alespoň trošičku nastínil, jak ty rozdíly vypadají. Ještě to zkusím zaostřit. No tak, pojď. Tak, abyste si mohli prohlídnout ty procenta. Existují na internetu nástroje, které vám umožňují si vypočítat procentuálně ty dokonce konkrétní útoky. Takže když si řeknete třeba, že budu mít rebelský trupry s vylepšeným ze 6 truprem a budu střílet do něčeho, co je v kavru a má červenou a ještě to má search na obranu a tak dál, tak vám to přímo řekne, jaká je pravděpodobnost, že zasáhnete a kolika, že můžete zasáhnout. Jo, ale to je prostě na to si studovat nějaký konkrétní příklady. Mně se tenhle ten styl se mně líbí nejvíc, protože prostě vím, že OK, mám víc než 50% šanci, že dám dva zásahy s touhletou jednotkou, když potřebuju střílet do něčeho, co má obranu a tak, tak potřebuju, že jo. To jsem ještě ani nezapočítával kritické zásahy, protože ty jsou vlastně všude stejný. Na všech kostkách je jeden, nebo na každý barvě kostky je jeden kritický zásah, což vlastně z něho dělá kolik? 100 děleno 8, no to je něco kolem 12,5%, nebo nějak tak ne, necelých 12%, že dáte zásah, ale všechny jednotky to mají úplně stejný. Takže není třeba se nějak jako rozlišovat kvůli tomu. Tak, takhle to vypadá, takovýhle jsou rozdíly mezi jednotkama, můžete se sami zamyslet nad tím, jak je používat v boji, jak přistupovat k různým technickým záludům nebo taktickým záludnostem. Doufám, že vám tohle video alespoň něco naznačilo. Příště budu pokračovat s veliteli, to znamená Darth Vader, Luke, tady to bude Obi-Wan a tady to bude generál Grievous. To jsou figurky, které mám všechny 4, takže už se podíváme na figurky. Díky, loučím se s vámi, vypravič Bany. Doufám, že se vám to líbilo a příště naschledanou.